nadržení, šedma, čas. Mám tu Páro, Mercedes, koukejte tu. No a teraz půjdem za zadrženámi, co Julia. No a koukejte, jdeme šednout. No a jdeme. Ale benzín nic do piči, to stále ani benzín, nic do piči. Kada tako? No. Ale benzín, prvou bosáku jdeme. No. A to zas nadržený. Zas jdeme si šednout teraz. A jdeme božit. Tady. A jdeme. Och to piči. A co hejzdeš? No a jdeme. Kde teraz? Jdeme na zadrženáma. Kaď. Zadržený do piči. Au. Jaká nás foky dáš? To se lele. Já jsem byl nadržený do piči. Já už nedám co robit teraz. No. A ženami jdeme. No a chceme za ženami, či do Prešova, či zde. A jak půjde? Kolesa, ani střecha, ani benzín nemám, nic, ani ručka, nic, tak se jak půjdeme? No? Co? Jdeme spát, či co? A co, budeme vás už